Dopoledním hostem radiožurnálu je doktorka Barbara Jakobsen. Je to česká psycholožka, která kdysi si zbalila batůžek a odešla na brigádu do Norska. Je to už hodně let a od té doby tam zůstala. A pracuje tam jako psycholožka ve velmi zajímavém projektu. Zabývá se domácím násilím, respektive násilím na osobách blízkých. Případně, možná to dodefinujte přesně vy, jak je ta přesná definice. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já pracuji v Alternativě násilí, což je organizace, která pracuje jak s lidmi, kteří se dopouštějí násilí v blízkých stazích nebo v rámci rodiny, tak i s těmi lidmi, kteří jsou násilí vystaveni. A vlastně třeba v evropském kontextu byla Alternativa násilí první organizace, která začala s těmi lidmi pracovat, kteří se násilí dopouštějí. Hmm. Vy tady působíte v Norsku, ale do Česka se vracíte. Jste častěji v Norsku nebo v Česku? Častěji v Norsku, tam žiju. A máte tedy, alespoň díky těm krátkým návštěvám a nebo sledování situace v Česku, nějaké srovnání toho, jak jsme na tom v počtu, formách a vlastně všem ostatním v domácím násilí, my tady v Česku a jak je tomu v Norsku? Tak studie, které se dívají na to, jak velký je domácí násilí, problém, teprve se dělají posledních pár let a jsou velmi těžko porovnatelné, ale máme studie, Třeba například studii Evropské unie, která se dívá na to, jak jsou zasaženy ženy v České republice. A ty statistiky nám říkají, že 22 žen je vystaveno fyzickému nebo sexuálnímu násilí od partnera a přes 43 žen psychickému násilí. Takže my i já máme statisticky vzato někoho ve svém okolí, kdo je tím násilím zasažen. V Norsku máme čísla, která nám říkají, že zhruba každé desáté dítě je zasaženo násilím v rodině mezi rodiči. To znamená, že v každé třídě ve škole jeden, dva, tři děti jsou tím násilím zasaženy. My jsme začali několika základními informacemi, mluvili jsme o mužích, o ženách. Samozřejmě v obecné rovině se vždycky více říká, že domácím násilím trpí ženy. Je to skutečně pravda? Určitě násilí domácí násilí je genderový problém také, takže mnohem víc žen je násilí vystaveno a mnohem více mužů se násilí dopouští. U nás třeba klienti, kteří k nám přichází a kteří se dopouštějí násilí, 85% z nich jsou muži. Proč vy se vybíha, vyhýbáte tomu termínu násilník a mluvíte o člověku, který páchá násilí? Není to jinými slovy totéž. V podstatě je to jednoduše definované jedním slovem to, co my tady definujeme několika slovy. Je v tom až takový rozdíl? Já si myslím, že v tom je určitě velký rozdíl. Mluvili jsme o tom, že násilí je velký problém, ale i velmi běžný problém. To znamená, že vy znáte určitě také někoho, kdo se toho násilí dopouští. A pokud řekneme, že velká část společnosti jsou násilníci, tak také tím vlastně implicitně říkáme, že s tím nejde nic dělat, že se tak narodili, že takový jsou, a tím vlastně jim ale ubíráme i možnost. Na sobě pracovat a možnost mít nebo vnímat, že mohou mít kontrol nad svým jednáním. A my, když klienti přicházejí, tak s nimi mluvíme tím způsobem, že jim říkáme: Vy jste člověk, který má nějaké lidské kvality, přistupujeme k ním s respektem a empatí, ale zároveň jste člověk, který páchá násilí, které velmi ubližuje vašim blízkým. A společně můžeme to násilí odsoudit, ale neodsuzujeme vás jako člověka. A díky tomu máme velmi dobré východisko s tím člověkem pracovat. Chcete mi tím tedy říct, že násilí v sobě nějak historicky nebo genově nemáme zakódované? To se v nás prostě až nějak někdy začne rodit. A my bychom ho mohli zarazit včas, aby nepropuklo? Opravdu to nemá někdo nějak v sobě? Uh, dnes je dokázáno, že se nikdo nerodí jako násilník nebo jako zlý. Násilí je ale velmi komplexní problém a problém mnoha disciplín. Je to problém společnosti, genderový problém a problém individuálních zkušeností. A my vidíme, že většina našich klientů, kteří páchají násilí, například má zkušenost s násilím z dětství. Osm z deseti těch mužů, kteří k nám přichází, bylo vystaveno fyzickému násilí. Pět mužů, kteří k nám dochází, bylo sexuálně zneužíváno. To je mnohem větší poměr než v normální populaci. To znamená, že střetává mnoho faktorů, které přispívají k tomu, že člověk potom má problém s násilím. Říkala jste, že vlastně je tam ta důležitá myšlenka, že za násilí má vždy odpovědnost tedy ten, kdo násilí páchá. Ale Přece existují situace, kdy ten, který spáchá to násilí, už neví kudy kam, je vystaven nějakému psychickému tlaku v rámci blízkého vztahu a třeba ta budoucí objekt toho fyzického násilí nereaguje na náznaky už dost, už nemůžu, ten papiňák brzy bouchne. No a pak prostě bouchne. Kdo je v tomto případě ten, kdo za to násilí může? Je to ten, kdo uhodí, nebo ten, kdo ho k tomu dohnal? A za násilí vždy nesou odpovědnost ten člověk, který se ho dopouští. My vidíme, že v některých těch situacích se to takhle může popisovat ale lidé nám to často takhle popisují. Já už jsem vybouchl, já už jsem nemohl. Ale potom, když se na tu situaci podíváme, tak vidíme, že, že nad tím násilím můžeme mít kontrolu a že máme možnost volby. Že někdo vybouchne tím, že uhodí, někdo reaguje na stejnou situaci, situaci tím, že odejde. A ta, s tím se dá velmi dobře pracovat. Dobře, každý člověk je jiný. Neseme si nějaká nastavení z minulosti. Hmm. To znamená, že přece jenom je tady nějaká stopa něčeho, co už nám vetkli do hlavy a do našeho nastavení rodiče. Není to něco, co se zrodilo. Je tady předpoklad k tomu, že se to prostě stane. Někdo umí odejít, někdo ne? Někdo umí odejít, někdo ne. To máte pravdu, ale ti, co neumí odejít, na své můžou pracovat tak, aby příště tu situaci řešili jinak. A my vidíme, že za tím násilím je spousta věcí. Já mám třeba klienta, který mluví o tom nebo páchá násilí, zvlášť v situacích, kde se cítí bezmocný a ponížený. A když se díváme na souvislosti, které s tím souvisí, tak vidíme, že on byl vystaven sexuálnímu zneužívání od svého otce a v těch situacích se cítil vždy velmi bezmocný a velmi ponížený. A stejná situace, která se potom děje v jeho partnerském vztahu, spouští reakci, která vlastně reakcí na nějaké trauma z minulosti. A na to někdo reaguje tím, že jde do útoku nebo utíká, anebo že strne. Jak jednoduše bez medikace přenastavit to, abych neuhodil, ale odešel? Tak my dnes víme, že samozřejmě medikace je jedna, jedna, věc, ale že terapie a psychoterapie je způsob, kdy člověk může změnit, změnit jak se chová. Mluvili jsme o tom, že násilí je špatně. V případě, že má někdo zapnění, tak se má naučit raději odejít. Ale možná všichni už od dětství známe. Něco jsme dělali, bylo to špatně, nenechali jsme si říct, pak jsme dostali jednu výchovnou, strnuli jsme a byli jsme hodní. Já nechci nikoho navádět k tomu, aby tohle dělal v dospělosti v nějakých mezních situacích. Ale ptám se vás, jakožto odbornice. Tohle opravdu nefunguje. Já si z dětství pamatuju, že jsem strnul a byl jsem hodný. Uh... To máte pravdu, násilí funguje. Násilí funguje Aha. a násilí funguje v tom okamžiku, kdy se ho člověk dopouští, ale funguje jenom v tom daném okamžiku z dlouhodobého hlediska má jenom negativní dopady a ničí vztahy. Já vám to uvedu na příkladu klienta, mladého člověka, 18 let, který k nám přišel kvůli tomu, že málem uškrtil svoji přítelkyni. A když jsem s ním mluvila o tom, jakou funkci hraje násilí v jeho životě, tak vyprávěl, že když mu bylo, když byl malý, tak vyrůstal s rodiči, kde otec spáchal velmi hrubou formu násilí na matce. Když mu bylo 13, 14, 15 let, tak začal chodit do posilovny, přerostl otce a v jedné té epizodě násilí se mu podařilo vejít mezi matku a otce, násilí zastavit, otce zbyl a otec už se nikdy nedopustil násilí na matce. A ten můj klient začal žít vlastně s pocitem, že násilí je věc, která velmi dobře funguje a kterou může používat, ale potom ji začal také používat ve svém vztahu se svou přítelkyní. Takže v daný okamžik to bylo v pořádku, a nicméně nastavení toho toho člověka do budoucna v tu chvíli bylo úplně zborcené. Tak se to dá říct. A pokud, pokud v tu chvíli, kdy člověk páchá násilí třeba na partnerce, tak ta se zastaví nebo přestane dělat to, co my nechceme, aby dělala. Třeba, jak říkáte, když, když partnerka člověka roz, rozčílí a on ji uhodí, tak ona přestane ho rozčilovat v tu chvíli, mm -hmm. ale protože jí ten člověk ublíží, že jí to zraní, že jí to bolí a že má strach. A to je věc a zkušenost, kterou si dál nese v tom vztahu. Dobře, jak to řešit? Pojďme do norské organizace ATV, kde působíte. Jak dostáváte lidi s tímhletím problémem z tohoto problému? Jak k nám přichází? Ne, jak, jak probíhají terapie? Je to, tak je tam to terapia, univerzální postup, Která je zaměřená na násilí. Už to, že je zaměřená na násilí, je v podstatě něco, co nám pomáhá ty věci měnit. Zjednodušeně řečeno jsou čtyři témata, která vždy otevíráme. Násilí. Co je násilí? Když nám přichází klienti, tak mnohdy říkají, no násilí je, že se mi uhodil, uh, uhodila se mi do nosu, začala jít z um, Ale mnohdy nevidí další formy násilí. To, že když přijde domů, tak ji vyslýchá, to, že ji vyhrožuje, že, že se za sebe vraždí, uh, to, že ji nutí k sexu. Uh, takže s člověkem nejdříve definujeme, co je násilí. Potom pracujeme na tom, kdo má odpovědnost za násilí. Ale ne třeba přímo tím, že říkáme, to jste vy, kdo za to, za to neste zodpovědnost, ale tím, jak jsme se například bavili, že analyzujeme tu situaci, kdy člověk najednou si uvědomuje, že má možnost volby, že to násilí se nestane jen tak, že se mi zatmí před očima, ale že jsou to kroky, kterými vlastně člověk nějakým způsobem prochází. Pak se díváme na souvislosti, protože se snažíme pochopit funkci násilí. Co zatím je, když se s klientem, když se nám podaří pochopit, co zatím násilím je a klient má mnohem větší vhled do toho, tak také lépe může násilí předcházet. A také pracujeme na následcích. Mnoho lidí si vůbec neuvědomuje, jaké násilí, které páchá na svých blízcích, má, má, dopady. Takže pracujeme na tom, abychom rozvíjeli empatii, abychom rozvíjeli schopnost se vcítit do těch druhých. Není v rámci efektivního nastavení té léčby a komunikace s tím, kdo páchá násilí, správné vyslechnout i druhou stranu? Ono lecos, ne, lecos, Ono nic nebývá černobílé. To jsem ráda, že se mě na to ptáte, protože mnoho lidí má pocit, že, že, že se dá pracovat jenom s těmi, kteří páchají násilí a jenom s těmi, kteří se ho dopouští. Je vždy důležité, abychom pracovali s celou rodinou. Podmínka pro to, aby k nám klienti začali docházet, je, že nám musí dát svolení, abychom skontaktovali partnerku. Ty rozhovory probíhají vždycky odděleně a on se nedozví, jestli se partnerka k nám přišla a co řekla, ale my vždy chceme vědět, jak násilí má partnerka, jak násilí v mají děti a jestli něco potřebuje, ne kvůli tomu, abychom zjistili, kdo má pravdu, ale co ta rodina, která je zasažena násilím potřebuje. Přichází velká spousta dotazů. Na všechny se asi nedostane, ale na některé určitě ano. Ten další v podstatě vystihuje to, o čem jsem chtěl mluvit. Přečtu ho tak, jak je píšená Martin. Po šesti letech manželství zjistil, že jeho manželka Manželka měla těsně před svatbou poměr. Když to zjistil, byl zoufalý, v hádce manželku uhodil do ramene. Svědky bohužel byly naše děti. Dodnes toho moc lituji. Nicméně dále jsme se hádkám předmětmi vyvarovali. Nyní několik měsíců zachovávám dekorum a od Dělala jsem za vším tlustou čáru. Nicméně, neuplyne jediný den, abych na to, co se stalo, nemyslel. Dovětek, bojím se, že jednou pomyslný papiňák bouchne. Jak se tomu dá předejít? Děkuji za dotaz. Já si myslím, že my víme, že se tomu předejít dá. Jedna důležitá věc je začít o násilí mluvit nazývat násilí násilím. Pan tam také zmiňuje děti. My vidíme, že pokud člověk vnímá to, že něco udělal špatného, něco, co ublížilo, tak je hlavně důležité za to převzít odpovědnost a sdílet to s těmi, kteří byli násilí vystaveni. Pokud ty děti uslyší, že táta udělal něco, čeho lituje, až to byla jeho odpovědnost, tak potom s tím žijou úplně jinak, než pokud k tomuhle nedojde. My vidíme, když mluvíme s dětmi, že spousta dětí, většina dětí má pocit, že za násilí mezi mámou a tátou nesou vinu ony. Do určitého věku si dítě nedokáže vysvětlit, proč se to děje. A způsob, jakým se děti vysvětlují, je ten, že to je jejich vina, že za to oni můžou. Kdybych byl hodnější, kdybych tolik nekřičel, tak by se tatínek nezlobil a pak by neuhodil maminku. Takže stačí mnohdy to, aby ten člověk dokázal převzít odpovědnost za násilí a sdílet to s těmi, které vystavil násilí. Ještě jedna zajímavost, máme studii třeba z Velké Británie na dětech, které byly týrané své matkou. A skupina dětí, která byla týrána a ta matka dokázala převzít odpovědnost, má úplně jiné psychické zdraví, fyzické zdraví, než ta skupina dětí, kde ta matka žádnou odpovědnost nepřevzala. Takže v tom je velký rozdíl. Ještě se pojďme vrátit k tomu případu posluchače Martina. To znamená, když tatínek v tu chvíli sice je přesvědčen, že pod nějakým psychickým tlakem, který možná hraničil až s terorem, maminku bouchnul do ramene, tak přestože je vnitřně přesvědčen o tom, že on není tím vyníkem v té situaci, tak má přesto říct: Děti, omlouvám se, to se nemělo stát. I když je ve vnitřním rozporu v tom, co je. Není to náhodou v tu chvíli zase plusový bod pro toho partnera, který najednou má pocit, že v podstatě ten psychický teror. Který vyvíjel, je v pořádku? To je velmi komplikovaná otázka, ale když se na to podíváme teda z pohledu toho dítěte, tak je velmi důležité, že, že je tohle řečeno. Protože pokud se to nestane, tak to dítě si tuhle situaci nese sebou dál. Jak to děláte, že máte pořád takový krásný úsměv a jste klidná a vyrovnaná, když pracujete s lidmi, kteří páchají domácí násilí nebo jsou jeho oběťmi, Jak to ze sebe potom dostáváte? Běžíte křičet do lesa na skály? Nebo jak se člověk zachová psychickou rovnováhu, když dělá to, co děláte vy? Hm. Plavou s, velryb s velrybami. A to stačí. <laughs> to určitě nestačí, to je, to je spíš nadsázka. Alternativa násilí má péči sama o sebe jako terapeut jako velké téma, protože nás samozřejmě násilí velmi ovlivňuje. Mě samozřejmě ovlivňuje, když 8 hodin sedím s klienty, kteří ubližují svým nejbližším, pracuji tak, abych dokázala. Být empatická s těmi, kteří ubližují. Když po osmi hodinách výjdu z kanceláře a vidím někoho s monoklem, tak první na co myslím, že určitě je to žena, která je vystavena násilí od partnera, nemyslím na nic jiného. Takže nás to ovlivňuje jak profesně, tak samozřejmě v běžném životě. Nicméně. Nicméně je to velmi smysluplná práce a také mluvit o tom, jak nás to ovlivňuje, je jedna z věcí, která předchází tomu, že nás to ovlivňuje negativně. A nosíte si práci domů nebo před dveřmi doma prostě je na jednou stop a témata z práce mizí? <laughs> To je taky dobrá otázka, protože mnoho lidí nám říká, no tak jsi tu práci vybrala, tak to musíš přece zvládat a nech to, nech to v práci. Ale nám teda na univerzitě nikdo nikdy neřekl, jak se to v té práci nechává. Když se podíváme optikou domácího násilí na to, co se děje v České republice, máme tady nějaký institut vykázání násilníka z rodiny, policejní, máme tady potom případně nějaké trestní sazby za to násilí. Tohle podle vás tady není úplně ta správná cesta? To je určitě také správná cesta a velmi důležitá. To je reakce společnosti na to, že něčí práva jsou porušena, někomu bylo ublíženo a je to součást té práce společnosti na násilí. Takže trest má samozřejmě svou roli. To, co ale vidíme, je, že trest sám o sobě nevede ke změně chování. Hmm. – Zajímavý dotaz. Nerozumím přesně tomu, co znamená převzít odpovědnost za násilí. My jsme to sice nějak vysvětlili, ale můžeme to říct ještě úplně, úplně nejdemonstrativně jednou větou? – Tak například v tom případu, co jste, nebo to, té otázce, co jste uváděl, tak mluvit o násilí a říct dětem, hmm. to, co táta udělal, nebylo v pořádku a je to moje odpovědnost. – Zajímavý dotaz. Na tělo. Jste vdaná a máte děti? – Jsem vdaná a mám děti. – a můj dotaz, proběhl někdy nějaký pohlaveček nebo nikdy? Nikdy. Nikdy. Ani se k tomu nechystáte. Jak jsou staré děti? Uh, mám osmiletou dceru. Máte osmiletou dceru. umí česky? Umí česky, ano. <laughs> Pojďme teď k tomu, jak vy jste se do Norska dostala. Vy jste tam vlastně neodjela vyložně za účelem pracovat v, na tom, v tom alternativním projektu proti domácímu násilí. Ale vy jste tam odjela na nějakou brigádu. Jak se to tak stane, že člověku to takhle v hlavě přepne z balí si batůžek a jde do Norska? Hmm. Já jsem tady dostudovala, dala jsem výpověď v práci a odjela jsem na brigádu, abych si vydělala peníze na cestu kolem světa. A dostala jsem brigádu v severním Norsku za polárním kruhem, kde jsem teda byla na brigádě v domově důchodců a během toho jsem taky se začala potápět, udělala jsem si dive mastera, začala jsem chodit ski Alp a velmi mě ukouzla příroda. Tak jsem si ten pobyt prodlužovala a Hmm. po čase jsem dostala také nabídku velmi dobré práce. Pracovala jste v domově důchodců, to mi trochu spíná náš projekt Ježíškova vnouča, tak kde plníme přání opuštěným lidem v domovech důchodců a vyvolalo to úplně neuvěřitelnou vlnu reakcí našich posluchačů. Jsme za to vděční, stejně jako ti obdarovaní. A tuším, že to baví i ty dárce. Jak jsou na tom důchodci v Norsku, v takových domovech? Je tam spíše rodina semknutá, že jich tam moc není a všichni zůstávají až do konce spolu, nebo ne? Um, those, um... Je pro mě je to těžké to srovnávat. Ale v domovech důchodců je samozřejmě dost lidí. A navštěvují jejich rodina a myslím si, že asi více než v Česku, ale ta čísla neznám. Hmm. Norsko, tak si všichni si představíme Fjordy, představíme si, samozřejmě Rybolov, jezdí tam hodně Čechů na ryby, tě to trochu z ruky. Možná ti štetli daník Adriana Mola si vzpomenou na Norský kožedělný průmysl. Proč bychom měli do Norska? No je tam poněkud draho. Je tam draho jenom pro turisty nebo i pro doma? Um, je tam poměrně draho i pro domácí, ale je tam krásná příroda e, a e, já tedy žiju za polárním kruhem, kde jsou také polární záře, připlouvají e, k nám v zimě velryby, se kterými opravdu budu zítra plavat <laughs> a e, to je velký zážitek. A noc polární noc má zvláštní moc tam, kde hynuli vlci, Čech se přizpůsobil. Je tam hodně Čechů? Uh, moc ne, ale v Trum se žije pár Čechů. Posloucháte radiožurnál Barbora Jakobsen stále se mnou ve studiu. Mnoho vašich dotazů všechny určitě nestihneme říct, ale alespoň teď určitě dva za všechny. Ono v různých podobách v podstatě jich přichází opakovaně víc. Uh, Romuald Štěpán Rob nám píše, vidíte jako odborník nějaký rozdíl mezi typologií ženy jako oběti a muže jako oběti. Těch dotazů zda páchají násilí také ženy na mužích, tady je poměrně hodně. Jak to tedy je? Co říct? Um, tak děkuji za otázku, ten problém je genderový určitě, uh, my se nedíváme úplně přesně na, na typologie, my se díváme na faktory, které souvisí s tím, že člověk se dopouští násilí a vidíme, že je více mužů, kteří se dopouštějí násilí, ale samozřejmě máme i ženy, které se dopouštějí násilí na, na partnerově, se kterými pracujeme, máme také ženy, které jsou vystaveny násilí a zároveň Páchají velmi hrubou formu násilí na svých dětech. Hmm. Spousta dotazů chodí na něco, co vlastně tak trochu s, s, va, s vaší činností souvisí. Vezmu zase jeden za všechny. Některé jsou vyhrocené, některé jsou čistě faktické. Jak hodnotíte Barnevernet, vernet, tedy odebírání dětí v Norsku zdůvodněné násilí? Hmm. Eh, tak. Je... Ten systém no, péče, ochrana dětí je velmi důležitá ve všech společnostech a je potřeba, aby se pomohlo rodinám, kde dochází k týrání dětí nebo k sexuálnímu zneužívání dětí. A to jak tady v Česku, tak v Norsku, takže. Um, Bárneven pomáhá tomu, aby té rodině bylo pomoženo, aby násilí bylo zastaveno. Já nejsem odborník na ten sociální systém, ale samozřejmě sleduji, jak moc lidí tady má strach z norského sociálního systému, což mě velmi mrzí, protože ten systém má za úkol těm dětem pomoci. A my vidíme, že mnohem větší problém je, že je spousta dětí týráno a sexuálně zneužíváno. Nikdo o tom neví a nikdo jim nepomůže. Já si také myslím, že média v Česku ten problém prezentují velmi nešetrně. Někdy odkazují na odborníky, kteří ve skutečnosti ale nejsou odborníci. I česká tisková kancelář to několikrát udělala. A dneska také to prezentují tak, že Česko, Rusko a Lotyšsko tlačí Norsko, aby něco měnilo. Ale ten systém se mění v rámci demokratického systému, stejně jako tady se mění ten systém. A v Norsku například teď dochází ke změně zákonu, ale to ne kvůli tlaku Česka, ale například kvůli tomu, že vláda spolupracuje s organizací, která združuje děti a mladistvé, kteří s tím mají sami zkušenost s tím sociálním systémem a tím pomáhají svými zkušenostmi nahlídnout na to, jakým způsobem může sociální systém pomoci. A nebojí se tito lidé, kteří s tím mají nějakou zkušenost otevřeně o tom mluvit před těmi vládními zmocněnci? To, to, bys, to, to, to je velmi dobrý dotaz. Já jsem ty lidi potkala, oni mluvím často také na konferencích, a to jsou lidi, kteří v tom vidí velký smysl. To, že mohou kritizovat, to, že mohou říkat své zkušenosti a tím vlastně pomoci dětem, které jsou ve stejné situaci, jako oni byli, když byli malí. Jim přináší radost a smysl a je také velmi ozdravné. Ještě jedna otázka, myslím, že může hodně pomoct. Marie se chtěla zeptat, jak může člověk pomoci. Jak se má zachovat, pokud zná někoho, kdo je tomuto násilí měno domácímu, násilí vystaven? Já si myslím, že hlavně o tom násilí mluvit a mluvit o tom i jako společnost. A to, že víme, že to je velmi běžný problém, všichni někoho známe. Začít mluvit je vlastně ta první premisa. To znamená, že mám zazvonit u sousedu a začít o tom s nimi mluvit, nebo vyvolat nějak v těch lidech pocit, aby mluvili mezi sebou o tom. Já si myslím, že pokud tady paní posluchačka mluví o tom, že zná někoho, kdo je vystaven tomu násilí, tak si s tou kamarádkou sednout a říct, podívej, vidím, že se něco děje, máš strach ze svého partnera, děje si něco. Hmm. A jenom to, že ta její kamarádka se může svěřit a může začít, začít o tom mluvit, je důležité. A také existuje, pardon, já vím, že mě se chcete zeptat, ale také existuje dneska už vlastně organizace v České republice, které pomáhají těm lidem. A také existuje kniha Násilí je možné zastavit, což je vlastně vaše spoludílo. To nám může pomoci taky v téhle situaci. Určitě. Já si myslím, že jenom přečtení té knihy může pomoci lidem některé zkušenosti zreflektovat. Nám se podařilo tu publikaci vydat po dlouhé spolupráci mezi českými a norskými kolegy a díky nadaci Open Society Fund úřadu vládě, a je koncipovaná tak, že vlastně nám dává možnost nahlédnout do rodiny, kde je násilí. A nejenom z perspektivy člověka, který je mu vystaven, ale i jak vnímají násilí lidé, kteří se ho dopouštějí. A pokud ten pán, co tam třeba psal, trpí tím, že, že uhodil svoji partnerku, tak přečíst si, že hm. další muži o tom také mluvili, že mají stejný problém, může být velmi Přínosná. O tom, že násilí je možné zastavit, je nejenom stejnomená publikace, ale mluvili jsme o tom také s její spoluautorkou jako Jakobsen, českou psycholožkou, která už za několik málo hodin odlétá do Norska. Zítra bude plavat s velryvami berli, a pak bude pomáhat těm, kteří jsou buď obětmi nebo pachateli domácího násilí. Já se vám daří, děkujeme za návštěvu. Děkuji za pozvání. Na Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.